Ano, já stále žiju. Ano, jsem to já, mám ruce, mám nohy, mám prostě všechno. A dnes jdem zahrát Moon Bazoo. A pokud chcete, aby vyšlo další video z Moon Bazoo, tak tady zanechte ten odběr, už jsme blízko k 70 odběratelům, chápete to? No! Pojďme dále, boys. Máme skoro 100, pokud chytneme 100, vymyslím nějaký speciální content a možná přidám i webkameru. Ano, slyšte správně, webkameru, ale neodhalím se, odhalím se až za 1000 odběratelů. Takže pokud jdete 1000, máte tam odhalko. Ale pokud dáme aspoň 100 dám vám čas do tohoto měsíce, tak bude kamera na moje ruce. Takže na klávesnici a myš. No nic, tak jsme tady lidi. Dobrý, ukáž naše autíčko. No jo, to je kára. Vidíš to? No, extrém. Ale dobrý, nebudu soudit, jo. Přece jen z toho děláme raketu. Odstřelí nás to na vesmíru úplně všude. Jestli chcete do Marsu, není problém. To auto vás tam odstřelí prostě. A teď jsem ztratil tu. Tak, dobrý. Paráda, můžeme jít montovat. Tak, zamontujeme to třeba tady. Podle mě musíte nějak držet, jo. Dáme tomu 2-3 šroubky, takže to prdel. Možná, že to držet bude. Uvidíme. A jak vidím, tak podělali nám kola, paráda. Lepší začátek. Ale kolo je tady, byli hodní a vrátili nám ho. Takže ho dáme tady a přimontujeme ho. A samozřejmě, aby jsme byli správný tuner, tak to musíme udělat zvuk, to je jasné. Aha, tam ještě to nevadí. Tak tady dáme tuto věcičku. Tak. A jdeme se podívat. A šroubeček vymontujeme. Tak, krása. Vyhodíme. Dobrý. To taky odmontuju. Vezmeme toto. Hop. Hop. Čau, pozdravuj. Vyndáme toto. Hop. Vyndáme toto, hop, toto zavřu samozřejmě, nebo jedu s otevřenou kapotou a jdeme to nastartovat. Otevřem si okno, tak ne, otevřem si okno, plivnem z okna, a, dobrý. Co to jede? Autobus, stoj, počekaj na mě, počekaj. To si ze mě dělá prdel, ne? Protože na mě ukazuje patikem, no dobrý. Dobrý den, Richard. Fajn. Nechci! Stop, on mi unesl. Pomoc. No jeď si. No nic, dobrý. Jak jsou na to naše pneumatiky? Tam. Dobrý, podvedeme. Digon, počkej, zařadit. Já tam dal neutral. Já jsem tež dobrý. Ty vado. To je drifťák. No, nádrž taky není. Máme otevřené okna, ještě tam otevřu. Do prdele. Ne, prosím. Dobrý, jedeme, ne? Co řešíme? Já se na to můžu vysrat třeba už.
Já se fakt na to můžu vysrat. No.